éterická archonská síť. Originál publikoval Kobra 3. ledna 2013. Po úspěšném otevření portálu 21. prosince je éterická archonská síť hlavním faktorem spožďujícím událost. Pokud by byla událost spuštěna, éteričtí archoni by ovlivnili všechny zúčastněné, povrchové síly světla uskutečňující událost celkovou populaci, stejně tak jako kabalu a toto všechno by udělalo z události pohromu. Éterická archonská síť musí být z velké části odstraněna proto, aby se událost uskutečnila. Pro větší úspěch sil světla s odstraňováním éterické archonské sítě je potřeba větší povědomí o její existenci mezi celkovou populací. Éterická archonská síť je přítomna v tenké vrstvě, která sahá až do 13 000. 840 metrů do nebe od povrchového profilu naší země a také 13 840 metrů dolů z povrchového profilu do zemské kůry. Páteří éterické archonské sítě je síť éterických hyperdimenzionálních červých děr na principu černých děr, které obsahují miliardy a miliardy reptiliánů a entit podobných amébám, měňavkám. Když světlo z galaktického centrálního slunce tyto červí díry zasáhne, začnou tyto entity vykašlávat a ty v zápětí začnou napadat všechny bytosti světla, které jen naleznou v tělené i ty na nefyzických pláních. Toto je důvod, Energetických útoků, které mnoho pracovníků světla a válečníků světla zažívají. Nefyzické síly světla mohou po nějaké době uvolněné negativní bytosti odstranit a přemístit je do galaktického centrálního slunce, ale do té chvíle je obvykle již nějaká škoda napáchaná. A opět, čím vyšší vědomí bude panovat o tom, co se skutečně děje, tím budou síly světla efektivnější v naší ochraně a v odstraňování těchto negativních entit. Éterická archonská síť je ovládána velmi malou skupinou éterických archonů, kteří vydávají své rozkazy milionům éterických drakoniánů, ti miliardám reptiliánů a ti. A mébám. to jsou polovědomé elementární bytosti, které se pouze řídí rozkazy bez spochybňování. Archoni síť ovládají pomocí pokročilé éterické technologie. Celá éterická planina uvnitř vrstvy silné 27,6 km ovládané archony je prostoupena komorami silných, elektromagnetických polí, které mohou zkreslovat strukturu časoprostoru dle programu éterického hlavního počítače, který směruje celosvětový proud éterických energií takovým způsobem, aby lidstvo ovládal co nejvíce. Tyto komory detekují všechny pozitivní myšlenky a emoce a pokud jsou příliš mocné, pak tyto komory vyšlou signál do éterického hlavního počítače, který poté stáhne okolo osoby prožívající pozitivitu síť pokrouceného elektromagnetického pole a efektivně tu osobu vypne. Pokud to ještě nestačí, pak aktivuje dodatečné ELF komory s nízkofrekvenčním infrazvukovým šumem, který osobu utlačuje a spolu s tím vysílá do čakry solarplexu elektrické impulzy pro zkrat energie kundaliny, kterou zastaví. Toto je občas kombinováno se silnými elektromagnetickými poli okolo čakry třetího oka, matoucí mysl a dělající osobu ospalou nebo skoro zdrogovanou. Společně s tím jsou projektovány silné negativní myšlenkové formy stále napadající mysl dané osoby. Kromě toho má každá inkarnovaná osoba energetické amébní parazity připojené k oblasti solar plexus, které se pokouší ovládat emocionální život té osoby. Ty se také spojují s amébními parazity v dalších lidech a organizují konflikty. Éteričtí archóni předávají data z éterického hlavního počítače do fyzické černé skříňky, která je v držení jedné z hlavních italských šlechtických rodin temné pokrevní linie a je propojena s fyzickým hlavním počítačem kabaly a odtud napojena na hlavní počítače uvnitř NSA. I přestože síly světla zvládly vložit počítačový virus do černé skříňky, virus nebyl tak úspěšný, jak jsme doufali. Éteričtí archóni jsou velmi alergičtí na pár věcí. Nejvíce na energii lásky, především lásky mezi mužem a ženou. Když vidí šťastný pár, chtějí mezi nimi lásku zničit, protože tato láska dává sílu nefyzickým silám světla k odstranění éterických archónů a jejich přisluhovačů. Za druhé jsou alergičtí na zdravou sexuální energii potlačují tuto energii v lidské populaci a když nejsou úspěšní v jejím potlačení, tak ji sperverzní. Sexuální energie je životní síla sama a když uspějí v jejím potlačení, získají na povrchu planety populaci ovcí, která může být jednoduše ovládána. Za třetí jsou alergičtí na energie pozitivních mimozemských civilizací a energie vzestoupených mistrů. Tyto energie se pokoušejí potlačit, překroutit a zmanipulovat kdykoliv je to jen možné. Éterická archonská sídě na této planetě přítomna posledních 26 tisíc let a byla značně zesílena během Kongo archonské invaze v roce 1996, kdy byla posílena mnohými reptiliánskými entitami z naší galaxie a také z galaxie Andromeda. V závěru roku 1995 se archóni vyděsili, že galaktická konfederace provede skutečný kontakt s populací na povrchu této planety a síť posílili, aby tomu zabránili. Většina těchto posil byla již vyčištěna v galaktickém centrálním slunci a existují zvláštní plány vytvořené silami světla, plány, o kterých ještě nesmím mluvit, pro ty zbývající reptiliány. Toto všechno zde nepopisuji proto, abych vás vyděsil, ale proto, abych vnesl vědomí do situace, která právě teď mnoho lidí ovlivňuje, abychom tuto situaci mohli změnit. Technologie vortexu bohyně ve spojení s naším vědomím éterickou archonskou síť rozpustí. Technologii vortexu bohyně věnují samostatný příspěvek na blogu, kde to vysvětlím do detailu. Obdržel jsem instrukce, abych vytvořil, tak říkajíc, éterické osvobození. Bude to skupina na Facebooku, kde budou členové hlásit archonský vliv a energetické útoky na ně a ostatní členové té skupiny jim budou posílat léčení a podporu. Toto bude způsob, jak udržíme o této situaci přehled. Proto tímto žádám tu pravou osobu, aby se ozvala a vytvořila moderovanou skupinu Etheric Liberation na Facebooku a poté mu či jí dám další instrukce. Mimo to také žádám lidi s pokročilou odborností v léčení posttraumatického stresu, rekonvalescence duše, energetické ochrany a exorcismu, to je odstraňování negativních entit, aby mě kontaktovali na e-mailu gmail.com. Z detaily o jejich oblasti a úrovni odbornosti vytváříme základní jádro skupiny, abychom se konečně začali zabývat touto situací. Plejáďané mě požádali nezveřejňovat plán v zestoupení, dokud nebude éterická archonská situace náležitě řešena. Omlouvám se za tuto nepříjemnost. Každopádně vítězství světla.